Tak jo, zduž vážení a milí, jak napovídá název, máte ho tak budu hrát Fortnite a Down Pass a budu honit Battle Pass. Co vy na to? Tak jo, jdeme na to. Jo, počkej. Jinak dneska jedu přes OBS Studio, tak proto tam je ten voucher. Co děláš? Počkej, já se chci podívat na Ale prdláš. Nehamtej mi do toho. Já musím jednu důležitou věc. Samozřejmě můžete psát z Twitche, můžete psát z Mixeru, můžete psát z YouTube. Já jsem přijal pozvání a ty mi na toho zdůř, Kingu. No, tak kvůli tobě to pozvání zmizlo, tak je dobrá, no, tak jdeš sám jednu hru. Jednu? Máme to zase jde ovládat. Co děláš? Nech to tam strče, nebo se strčí ten port. To tobě to trvá. Pořád mi to nejde. Že jsem byl na ploše a ty jsi do toho hamtal, víš? No. Hamtáku. To tě k ničemu. Snímač mám já. To dělej, dítě to doba. Počkej. Tak. Jdeme na to. A budeme dneska hrát na gamepadu. Budeme se střídat ovladač, klávesnice. Někde vyskoč prostě. Jinak já budu teďka u chatu, budu to tak nějak sledovat, když byste chtěli psát, tak můžete. Ta zpráva je zadržena moment, někdo tady ještě psal. Prčit. A já to povolím. Já nechci. A nehaj mi to, jo? Moment, já zase nevidím kvůli tomu chat, jak tady pořád musím přelejzat. Počkej! Ty si hejbeš sám, já ne? Já jenom sleduju zatím chat. Tři vedny, to bych rád splnil taky. Jsou 3 lokace. Takže běž do další lokace. Hele, týpek! 137. No, jak to, že mi to vyletělo? To je taková bambitka, víš? Šefuť.
Nazdar, nazdar. Později, jo? Dáme chvilinku 1v1, nevadí. Napiš nick a request je... Když mi pošleš, tak já to pak přijmu. OK, Razy. Dobrá, dobrá. Tak a teďka pošli request. Dobrý, dobrý. Ono se to pak zobrazí, já to přijmu, jo? Po tyhle hře. Aha, tady je ještě jedna, tak to jsem si nešil. Můžeš jít do další lokace, ať se bereme a splníme to v jednom zápase. Ty 2 bedny chybějí. Třeba běž na salty nebo někde. Jak dneska hudba nebude? Já ti s tím nehybu, když mám ruce na bokách. Je trošku šibe. Protože mě ruší ta mapa, mě to nevadí. Já si dám M-ko, podívám se, kde je zóna a tím to končí. Ale aspoň to máš těžší. Je to takový víc přirozený, přece nemáte na rukou, že jo? Nějakou GPS-ku nebo před očima, takový brýle ještě jsem neviděl. No jinak dneska ještě, pokud to stihnu, jak bude bordač, i na Twitchi. Ale to nevím, nemůžu to slibit. Ježíš, opačně. Tak to, že se mi neukazují ty... Co se ti neukazuje? Dobře, ok. No protože až to odehraješ, tak se to bude ukazovat. Když jsi na to hamtal, tak to takhle switchlo blbě. Ty jsi do toho hamtal. Ne, ty jsi do toho hamtal. Hraj, dostaň se na ten waypoint a seber další bedny. Jo, víš kvůli čemu se to tam ukázalo? Protože jsme už byli 50. Ty mě nechápeš. No tak ne, drbe to. Jak kdybych řekl kozlovi, ale to mě aspoň trkne. Níček. Tohle dostanu. Dostaneš akorát infarkt. Nebo já. Můžeš tam jít do té zóny. Já jsem celou dobu v zóně. Ale tam, kam jsi to označil. Třeba náhodně najdeš další 2 bedny, že jo? No koukej, takhle dostaneš rekta za chvíli. No vypadni. Letí ti tam. Nahoře. Že ono nevidí. Vidíš ho? Tak ho vyndej. Bude stavět. To by to zkusil. Jo. Já počítám tak půl minuty. OK. No vidíš to, on má zbraně. Co? Ne? A ty taky budeš hrát na tomhle? Nebudu teďka. Co? No to jsem taky mohl. Ale byla domluva, jo? Žádný remcání zbytečný, dík. Takže. Jo. Je to tam? Já si dám teďka hru a pak budeme ve jedničky. Jednu hru. Tak zhruba 10 minut. Dobře.
Šando, nech mě na pokoji. Tu uvidíš. Já tu trole asi nestihnu tímhle tempem. To je šílený, kam ty koleje až vedou. Aha, to nejsou koleje, pardon. Už to je doba, už to odpočítejte. Pojďte, už máme slepičí pochod. Dobrá. Já jsem si zapomněl vzít kohouta na Frostbite. Už by se mohli dát tu Godzillu. Dobrý by bylo, kdyby tady běhala jako. Nazdar Polarisy. Píši, podívej se do popisku na YouTube, díky. A zkus to znovu. Jak to tam je napsané? Jo, dík. Jaj. A už mi tady vyhrávají. OK. Potřebuji nabít bedny. Protože to nejde jako challenge. Počkat, tady mě někde bzučilo. Co to ještě víš? Ne, tady není. OK. Juna je zde, aha. Já ti odpovím, ale podívej se do popisku. Když chcete hrát, tam je to popsané. Je tamhle bugla v pavučině, tady byl Spider-Man. Hop. Jo, tady to nepočítá. Víš, že si zahraješ, neboj. Když tak tam je vykřičník, mohu play, začni napsat. Tady je druhá. Zde to asi nepočítá ty bedny. Aha, shadow bomb, bože. Wow. No vidíš, to už je lepší. Nic těžkého, že? OK, abych se odsud měl vystavět. Tady někde frajer. Jak on... Bečko, schody, loto. Ne, ne. Jo, ale špatně. Tak pojď. Teďka si co, nabijem. Dobrý, to půjde. Já už jsem dlouho nehrál zase na ovladači. A tam nevidím přes ten krám. Jo. Oh. To nebolelo, ne. To nebyla mapa. Ne, waypoint mapa. Já jsem v zóně, ok. Je někde tady. Hele, tamhle se fajtilo. Atomový ryb. Nebo se ještě fajtí. Nebo tam ještě někdo bude. Přesně tak. No tak, pitomej strom.
Ale Atomic Gun. To se hodí. AKčka, Šuj, chtěl skočit. Tak jo. Hele, tam je. No jak se tref bazerem? Dobrý večer, na dobrou noc, Macko z plíšu zpěva vám. Jo, díky moc. Ma, Macko uško, lebo směšené uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Tak díky, Kapibaro. A teďka si dám 1v1, abych splnil přání. Takže asi takhle. To jsem vtip. Já jsem venku. OK. Party invite. A pak půjdeme normálně a samozřejmě, že si zahraje Larisy. Darek. Čau. Slušný chování, jo? Dík. Já si pravidla nevymýšlím. Bych mohl dát ready, co? Co tam máš za písničku? Mackouško. Co chceš? Hele, chtěl si V1, tak dej něco, ať tam jsme proti sobě. Máš lidi, jo. 1v1? Takže počkat, já to potvrdím. Dáme tak 5-10 minut a pak jdu normálko, protože hantím XPčka. Jo, ať pomůžu. Vík. Jinak pro ostatní. Můžu s tebou hantit. Můžeš hantit, no. Můžeme splnit úkoly, sbírat. OK. Jo, tohle je super. Ve skutečnosti bych taky na tom hopkal. Můžeme tam dělat víky plnit a tak. Třeba několik toho stihneme tak za hodinu. Jak pro ostatní jsem chtěl říct, můžete jít taky, je to jedno, jestli to bude v Ramblu nebo tak. Takže asi tak. Tak teďka mi řekni. Rumble je to asi nejlepší let. Jo je. Máš hodně času, i když tam je zóna, jak se tam třeba dostaneš. Kam chceš jít? A nevím, tak si vyber. Je 1-1. A ty chceš fightit? Bych chtěl dát jedničky, ne? Proti sobě. Tak dám mu vývony. Ty se vymění do týmu 2. Počkej chvíli. Počkej, ještě ne, až to lívnem. Já, až se tam napojíme, ne lívnem, problém. Enigma. To bude rychlý. Si dám radši klávesnici. Hop. Čím nehneme. Takže já to start. A bacha na mikrofon, ať do něj nefundíš. Taky pak Nemůžeš. Nemůžeš. Jak se to říká? Jo, můžeš. Plně porazíš, protože mám lagy. No to nevím. Jo, ty máš lagy, jaký máš ping? A ne, to neukazuje. Hele, jdeme čím, co tam máš, brokovnici? A jo, fialovou pampu. OK. Tu novou nebo starou? No, tu novou. Jo. Teď to nejde. Nebudu stavět, jo. OK, tak já budu stavět jen tak prostě. Jen aby se neřeklo, no. Počkej! Dobře. Tady to máš zpátky. Ježišmarja, tady je bordel. Tak. Nice.
Náhoda. Já se teď chtěl zabít díglem. Jo, teďka to bude hrát si jen jednu hru. Okay. No jo. Byl jsem rychlejší, nebudu to bordáčem, to je blbost. Až se respawneš, pozbíraš zbraně. Takže teďka chceš jít čím? To. Nějaký To bude asalt? normálně. Jo. Dobře, tak jakoukoliv zbraní, jo? Jo. OK. No, tady stejně moc zbraní nemám. Či ty hraješ ty nebo... Teď hraje můj syn. Já hlídám Dobře. chat. Buď na něj zlej, hraje to na ovladači. Já taky. No tak stejná výhoda. To jsi měl říct, já bych jel celou dobu na ovladači, když chceš jedničky takhle. A to je v pohodě, mě každý skoro poráží, takže... Jde o náhodě. Co se nic nedělá, je to jenom games a důležitý si zapařit a pobavit se. Samozřejmě nenechat ty ostatní věci. OK. OK, tak Nevadí, ale já zase neměl moc aim. já mu dám ještě jednu šanci. Ale jako staví dobře. Jsem se soustředil. No docela. Na tom ovladači se staví o dost rychlejc, než když tady budeš cvakat jak chobotnice a ještě použiješ 2 nohy navíc. Na klávesnici, víš? Jsem nechtěl. To je jedno. Ty budu mít 50, Přesně to je ne? jedno. No, já mám taktikálku, prosím, Dáš tu ne, hlavně. pandu? To stejný, lidi to stačí. Hraj, a nebo. Je lepší. Já si tady postavím aspoň nějaký high ground. Já mám glider, že mám v pohodě. Jej. Tady postavím nějakou lehčí básku. No neví ještě to pravidlo, jak to tady funguje, já jsem to nevysvětlil. A co? To uvidí za chvíli. Tady jsi taky zkusil vystřelit, nestavět. Jau! Ještě jeden. Ne. Jo. Ne. A už pak na to. On radši staví. To nejsou kostičky, synu. Na to můžu pak na tom. To zkusit. Jak se hraje. Můžu taky. Jako na ovladači je výhoda, že máš auto aim, jako vždycky tak. Ne, já ho mám vypnutý. Aha. Já to nehraju s auto aim. O to je to zábavnější. Protože pak se pozná, jestli umíš hrát aspoň trochu. A já ho taky mám někdy vyplay, ale... Někdy. Protože... No, protože... Já... Kdyby si viděl můj aim, tak potom by si viděl. A to se nemáš co stydět, pojď už ven. To nechce pustit. No, já mířím týpka snajperkou na jeho hlavu a trefím tomu asi centimetru vedle. Jo. Kurce. Fuck! Víš co, já se nechám zabít. Ne, počkej. Ne. Tak znova, tohle neplatí, jo, jsem selek. No to dává i XP tady. A kolik si ještě moving plan, aby jsme potom šli vyhrát? Hele, dám ještě takhle, teďka já a pak ještě 2x syn a pak jdeme normálku. Dobře. A vážení milí na streamu, kdo si chce zahrát, tak napište ještě zpětně, jako jsem opomenu a můžete se připojit. Ty mi dáš pak lídra, jo? A já to dám veřejně. Já to mám veřejně, ale tak já tě budu. Zase banány s čokoládou. Tak pojď. Ty jsi tamhle. Jak to, že mě vidíš? Ty vole? brýzo. Hej, mě už to žere. Tak kde je Zoro? Tak bože. A jaký pravidla to?
Nebo Normálně, musíš utíkat před zónou, nesmí tě sežrát a musíš vystřílet všechny, aby se stal bossem. Ups. Je. Pojď! Ne! Jo! Ne! To bylo fous. Ty dělali 1,80, ne? Jo. Víš, co dostaneš? Knedlík v housce, zabalený toaletním papírem. Nebo bys mohl dostat banán? Ano, kolem, budeš moc s náma hned po těchto dvou hrách, jo? Ale nepůjdeme V1, jo? Půjdeme normálko třeba a A Playgroundy. chceš jít Solid Gold? Kde Playgroundy? Zdůř, Michale. Tým. 9. Když chceš jít Solid Gold, tak se napojí ten týpek, no. Solid God. Ne, jak si, já potřebuji XP, abych stihnul a vyplatil se mi ten Battle Pass, že? No, tam jsou taky XPčka. Jo. Akorát tam mají sami zlatý zbraně. Jenže tam není tolik času na to, ne? Jasně, připojte No. se za chvilinku. No takový normální Battle Royale akorát, tam Ale jsou lidi- zlatý věci. Jo. Napiš, naučte se psát mohu. Díky. To tam píše místo mohu. Neuměj napsat, takhle. Uměj napsat, můžu, ale to je spíš jako, že ty odpovíš, ano, můžeš, nebo můžete. Nic proti, já vím, asi vás učí jinak češtinu, ale... Ty zase budeš mrtvej. Jdeš. OK. Ještě nevystřelil. To jde já. Já tě nevědí vůbec. Na co střílíš? Na brouky? Jeda. Otoď se, máš už za zadkem. Ne, jo. Ty jsi to odpojil? Ne, já jsem ho zabil. Počkej, spadnul si. Damage, jo. Tak teda ještě jedna hra, no. Co se stalo? No spadnul. Kdo? Ne, ty si nespadnul. Já se taky. Já mám skin banána. Paráda. Vidíš to? Banán je divnej. Mohl by se slíknout, vypadal by lépe. To jsou zase. Oh. Jo, připoj se, Řek- budeme hrát Já, ty vole, dobrý. Rumble. Když nás bude hodně, tak klidně Rumble, tam se dá XP taky. A Jo. hlavně to na XP rychlejc. Jo. A dáš si potom něco do party asistu? No, Protože dám si tím, určitě, že budu plně ty to my- prohazovat, pokud chcete, tak tam dejte i do party asistu, ale jsem to zapomněl říci. Jinak takhle vypomůžeme a aby jsme stihli, protože na ten Battle Pass už moc času není a u Dauntlessu taky moc ne. Takže tam Já budu... mám taky Dauntless, ale ještě jsem to ani nezačal hrát. No tak to musíš nejdřív projít ty základní monstra, že jo? A základní je si vykraftit některé zbraně a tak dál. Tak, Tak jdem ne, na to. dej to sem. Konec. Jdeme lobby? Jo. On to Počkej, odstartoval. ale Já jo, ty. Já neměl ovladač. tak dáme ještě, jo, tak to Ne, líbno. ne. Za to už líblo. Já jsem to líbnul. Tak pojďte, kdo chcete hrát, tak pojďte, dáme, prostě budeme expit a budeme plnit úkoly přitom. Je jedno, kolik tam dáme killu, to je taky zase trošku expu. Prostě když někoho potkáte, tak jo, dej mi lídra. Jo, ty máš, jo, počkej, jestli to načítá. Čekej, hned ti ho dám. Super. Ty si tankista. Tak. Tankista. Počkej, jak se odpoj ten. Donesek, jestli mě slyšíš, odpoj se, pojď do lobby. Ach jo, kde pak seš tankisto? Tankista, já jsem slepý. Já tady je tak málo lidí, kdyby to měli. Tady, tak. Super, díky. Invite Jane. Tak.
Pojďte, můžete přeci. Už jsem to nepřijal. Už jsem to přijal, kromě tohle tady, že se mi to plete. Jo, super. Nazdar, vítej, zamávej, nebo si prdni. Dobrá. Pokud chcete splnit, super. Nějaký challenge, víky, dejte si to tam. OK. Nazdar. Čau. Čau. Já tady mám land a blok, mám letět na blok, ale to zvládnu sám. Takže bych tam dal Ne? Jo, to je easy. holografik něco. Nevím, co mi chybí. Kolik? Jo, to je v No Tilted. No. Já jdu na blok. Jo, a ještě počkat, než to potvrdím, já bych si měl vzít toho kohouta. Doufám, že to bude správné, abych mohl sebrat frostbitey. A pokud víte o některých frostbitech, co já nevím, bych byl velice rád. Tak. Ty Fortnite dělám trefu nepoctivě. Jak to? Koukneš na... Já si to vždycky vyhledám na YouTube, mě se to nechce hledat. Hele, já jsem takhle, když jsme hráli, třeba Hordu jsem hrál, tak jsem našel 4. Nebo 3. Ano, Takže jako nic se neděje. ten lamák. Kluci, příště píšte mohu, jo? Díky, Vance. Já jsem napsal, mohu ne? Jo, napsal. Ty jste pak napsal, jak je to v tom popisku. Mám to i na Twitchi, kdybyste se rolovali pod stream, tak to tam je. Ale to je jedno. Já to řešit jakože extrémně nebudu, jenom vás upozorňuji. Ale teďka tady Ale ty označím... máš dobrou. Podívejte se na mapu, tady mám mít co za skin, mám kohouta mít nebo někoho jiného? Jo, kohouta. Super, tak já tam... Jo, ale sem nechoď, máš jít sem máš jít. S tím kohoutem. Tady máš jezdit s Bunker Johnson. Sem pojď, na ten ostrov. Jo. Pojďte, zmizni, skákej. Já nevím, kam budu padat. Ne, to je špatný ostrov. To je ten nalevo. Ne, to je dobrý. Ne, tam je Frostbite nalevo. Ne, tady v tom musíš mít Bunker Johnson, ale tady musíš mít Sentinela. Já toho mám, ale toho druhýho, to je co za skin vůbec? To je tam ten... To je takový ten bezdomova. Bezdomovec. Oj. Požralej Thor, jo. No a co jsi chtěl říct předtím? Dobrá, no tak já si tady vezmu. Já? No. To jsou samý zlatý věci. No tak... Seber to. Hej, co to No. je zase? Je to nějaký poukový. Já nevím co. První vedna, hoši hádejte, co mě padlo. Co? Fialová snipa. A jaká? Heavy? Ne? S tlumičem. Já nevím, jaká to je. Ne? Jsem už dlouho neměl. To nejde, mám špatný skin. A teraz agnie fialová broka. Pěkné. Počkej, ty máš špatný. No to máš jít sem s tím Sentinelem, sem máš jít. Ale tam už jsem to sebral. Já jsem našel Aha, tady. tak nemusíš mít toho bezdomovce. Tady, víš? Aha. Já potřebuji na ten blok. Musíš mít toho Bunker Jonese. No. Jestli ho máš ještě, jestli ho máš odemkovýho. Mám ho. Já myslel, že to je někdo jiný, který ho musíš koupit, nebo až je od těch 60, nebo tak. Koupit asi ne. No v podstatě jo. Já mám skoro všechny Fortnite, kromě jednoho. Jo? Dalších budeš mít 90, tak budeš mít tu Terra. Já vím. Ten Terra skin. Mně se A líbí, to je, to mě taky. se líbí, ale ta druhá forma se mi nelíbí. Já taky no. Bože, bože, bože můj, příměm stůj. Jeďele. Tak ty v boji. A tady máš taky Fortnite, ale to musíš mít zase skin Vegy. Já, počkej. Jo. Vegu možná mám. To je ta ženská, ne? Jo. Jo. Pekne. Skarina, epická. Ale... A tady máš, myslím, že je zvýšený loot, jako. Vidíš? Jo. Je 800 metrů.
Teďka jsem zapomněl, co to je s tím blokem, ale nevím. Nech to. Tak to. Nech to. Je to půl kilometru. S tím blokem? Aha. Jo, to musíš vyzvednout. Prostě jenom tam dojezd. Nebo podívat myslíš se. Fortbyte? Ne, Fortbyte ne, normálně. Aha. Jo, tak to musíš jít do bloku a Loot Lake. 2 místa. Já taky ještě. O bože. Jo, takhle to bude furt. Já vím, ty challenge jsou hrozný. A jako s těma 3 bednama, to jsou taky 3 lokace. Jo, počkej, jaký mám třeba bednama? Jaký 3 bedny máš v jednom zápase sebrat? Aha. To bylo 200. Tak bude to potom dej do party, já se to asi na to podívám. Ne. Počkat, visit Ale a pod... Lake. Loot Lake. Loot Lake, ty to je zase na druhý. Loot Lake, já ho nevidím, já jsem... Jak se tam dostal, jsi byl před chvilkou na tom stropu. Mám hoverboard. Je dobrý zlatý digl? Jo. Já nevím. On je Já dobrý nevím, já jakýkoliv, když si dobře trefíš. Jo. Tam jedeš, tyhle. Na to. Ken. Nejedeš tam. A mám to. Nice, díky. Jo, dík. Ty jsi to taky splnil. Tak teďka ten hoverboard... full type, prostě prk nemůžu vyhodit. V tom je raketom letěl. Mhm. To jsou 2 tropy, já si pro ně půjdu. A možná, že jsem si to měl nechat, no. To už moc nevyplatí si to nechat, ten hoverboard. Hmm. Počkej, padají ty tropy. Oni jsou už spadlí? Hej, Jo. halo, ty tropy nikdo nevylutil. Tak jsou slepí. Možná raketomet, ne? Tak skary, nice. Podle mě raketomet je nubárna. Ale... Hej, já mám stormflip. Jo? Já Jako to pak je na na tohle někoho dobrý. pleskni. Já, když budou nějaký obrovský fighty, tak to tam plesknu. Dělej z toho rajčata. A jo, to storm. Okay. Ale tamhle má týpka, tamhle má týpka, týpek. Týpek má týpka v týpku. Vy jste v šípku. To jsem podělal. Nevadí. Co děláš? Jsi tady od... Takový FBI, Open the door. Počkej! To byla moje bedna, ty sičáku. Ježiši, co to tady děláš? Džemuli se domů. Kde? To je můj, já budu střílet do svého. Pušuj. Když já nemám na Počkej, něj kde jsou nějaký výhled. týpci? Já mám na 206. Pod Polarem. A já jdu asi už fightit. Se jdu k tobě, Jo. ať tě jdu chránit. OK. Levul. Ty jsi takový náš král a... Já jsem vaše Jo. královna snáším vajíčka, jo. Jo, tam jich je. Debil. Jo, sorry. Hej, mám tam hodit ten stormflip. Ne. Pěkný 102 kill. 4. Tamhle, jo, to jsou naši. Ještě tam musí někde být. Nalevo. 240. Pri dropu. Jo, tady jsou týpci. Už je Mrtvej? mrtvej. Jo, vacha. Tam jich Další je. mrtvej. Za horou. Další Ne. mrtvej. Za horou plešatou na tom, na 246. Ne, počkej, tamhle ti někdo zabije, vacha. Ty kráso, kdybych to dal, veš. A tady jsou týpci. Jo, je jich tady Ty docela dost. vogo, mě někdo napálil. Ježíš, já nepočítám Pěkno s mě někdo větrem. napálil. Jo, z hory, aha. What? Od jedné vody, bacha.
Jak se jmenuje? Drák nebo něco takového. Dobře. Tady? Jsem na dronu, Jo. Na dron. What? Ty kráso, je tady i divo. No, on tam stál, koukal na mě, přemýšlel, mám vystřelit. Doprčit. A proč? Ty byl to týpek. Pojď, Proč to jsi zabil, to to jsem neudělal? dobré. Jedna. Jo, jsem ho zabil, jsem dobré. Per. A víš, že když někoho zabijem, takže to taky přidá? Když Já máš vím. friend XP. Hele. Já mám 11 zápe. No, už nemám 11 Zap tu zápe. kočku, co tam běží s brokou. Nejí zelený. Takže. Na dronu. Na dronu nikdo není? Ne, Co dělal tenhle týpek, halo? nevím. Tam tady je týpku To na není tom ledu. můj, jo. No, tak nevidím, Tady je, když je nevím, tady je vidět. týpku jako psu. Jo, jako blech v kožichu. Je můj. Ty vole, tak ať už udělají jiný značky, ať je to rozpoznání do háje. Nebo No, není? dozad. Není. A to. Čuj. Počkej, proč se to zobrazuje tak daleko zipline, no? Ukaž se. Daný drop nebude. Ano, tak, nemusíte po mě palet, uklidníme se kuřatka. Stoj. Ty vole, tak... Snad Ale nejcil se. na věšáku. Hej, on se tady lutí prostě na pána, když já po něm No. pálím. Jo, to je dobrý frajer, nemyslíš? Já mám jenom M-ku a to je k ničemu skoro. A dáš fakt jenom M-ku. M-ku, snipu a to je tak zhruba všechno. A pak ještě tu termálku, jak bývala dřív, ale už Ja tu mám termálku. Skarinu, brokovnicu a ešte... Já mám zlatý tak skar, týkal, zlatý a jsem SMGčko a trefil. modrou pampu. Super hoši, aspoň máte něco. Kuč. Není tady ještě sklepení, ne? A? Ještě chvilku, no tam. Jsem mrtvej, no. Ty vole, tak ty máš tu zbraň. To máš jedenku? Jo. Nedaří Ani. se. A místo zbraně měl glider. Já chci, aby tady byly nějaký obří buildfighty, abych tam hodil ten Stormflot. Protože žádný obří buildfighty fakt, že nejsou. Tytle. Vole. Oni hodně běhají po tom ledu, se běhnou jak losy. Mám pri sebe 2 minigamy, keby chcel, tak poďte si pre ne. Já chci spíš Tomigana. Aspoň. Minigam, No ten nemám. Nechci minigun, nesnáším. Když se to roztočí, tak je týden po vejplatě. Pěkně povyskočit Mně to a nejde pak se zabít. zastrčit. Oni vedou. Mhm. Bacha. To nejde. Jo. Si dá venku. Jo, jsem dobrý. Bacha. Dobrý. Další kill, úplně free. Nasera, čudy pomoct. Já mu dal hlavu. Hej, já to tady tryhardím, já mám 12 kg. Vidíš, já mám 1000, ale bez těch nul.
Ale to je všechno, 1000 je málo ještě. Já vím. Ne, on ho vyndal. Zbolí ruka. Hej, má se jen? Hej? Co? Že Co trepeš? Co potřebuješ? dobré hráš na Battlefield. Ale Na Battlefield. slušně. Dobré A co? hráš na Battlefield. Dvakrát. Teďka jsem si dal double. Mám ho za prdel, já ho cítím. Já mám furt ten Stormflag. Jo? A já ho hodím asi doprostřed. Já ho si hodím už. Hoďte to na 2 místa, ať se to rozprostře. Jasné? Stejně nikoho tím nezabiju. Nikdy nevíš. Ale já tím někoho zabijem. Jo. Oh. Aha, já jsem zabil svýho. Sorry, tankista. No, ale máš za To to kill? nevadí. Nebo... Musíte dávat pozor, on to zabije všechny bez rozdílu. To nevadí. To Já za, nevěděl, že tam to za trepem. ale snipa. Ale na Králíku konci jeden. najít. Ještě jeden kill. Hej, oni jsou na tom poárpíku. Jo. Ten to stalo. Jestli kdyby z těchhle lahví měl víc a rozházel to tady, tak všichni musí zdrhat. To dostal. To by bylo fajn. Já jsem taky umřel. Ne, on měl někdo vyžral. Oni vyhrajou. Škoda, nevadí. Nestřílej po mně. To já ti Má dám, 6 ale vole. kilů. Já 18. 4. Viewpoint. Pěkně. Dost, další kill. 5 kilů. Možná splnil challenge. Jo, za tam toho týka asi. Jo. Můžu teď já? Ale já mám vendetu stage 5, nice, ale to nepotřebuji. Proto brutálně. Ale nechci to, fuj. Jo. Pryč. Takže, já se podívám, jestli to mám splněné nebo Ne, ne. nejdem. Nejdu moving kolem. Jestli chceš, tak pojď hrát playgroundy, plnit si Battle Pass, nebo jestli nemáš Battle Pass, to nevadí, to já pomůžeš. Moving zóna byla, že jo, kluci? Dneska ne. Dneska chci formit. Takže bezdomovce, jo? Jo. OK. Tore, ty ožrali jeden opilče, vylekanej. Ale já mám docela dost... A nedáme sklady? Sklady ne. Teďka ne. Až potom. Zase jo? Hej. Takže, Zkusil splnit challenge nějaký. přesně tak. Destroy, loot, carrier, often matched up. Jo, to jsou ty drony. Takže ještě jednoho drona můžu zničit, dobrá. Doplachtit na blok. To je v rozporu, to já potřebuji na 3 místa zároveň. Jo. Takže dance inside holographic, tam když někdo skočí z vás. Aspoň, tak budu mít, já půjdu na ten blok, nejdřív než půjdu, no jenže já tam musím doplachtit. Ale to nevadí. Já budu to k tomu hamburgeru. Super. Když to půjde, tak to vezmu opačně na ten ostrov a tady pan bezdomovec si tam vezme jeden čip do hlavy, aby nebyl tak tupej. Jo. Ještě tak otravnej zvuk. To je jak když pískají krysy. Jo, já si jedu na koni, Jedu na koni, ježišmarja, když jsou tady koně, je. Jedu na koni, jedu. Tohle nechápu, prostě jedu. Co to je? No to je kůň. A co to je? No to je kůň. A co to tam má? Je to kůň. Jedu na koni.
Ale ty ti utek, ježišmarja. Tohle nechápu jakoby určitým způsobem, jak to mohlo být. Hele, já tam půjdu. Super. Přes co letíme, takže... Potřebuju sem... A sem... Tak já jdu na blok, no. Vy mě někdo vemte ten prostředek a na ten ostrov to ještě stihnu. Díky moc. No, hele, oni jsou v zóně ty drony. Nice. Ale já to nemám klejvnutý. Mám. Já mám akorát ten tanec, nebo co to je na tom holografiku. Já tam půjdu. Oj. Tak doufám, že padám dobře, jinak je to taky jíbel. Pojď. Masére, ty by si zasloužil víc odběrů. Já vím. Počkej, já ti to tady zatancuju. Tak. Díky. I víc view. Vystačilo to view, pak už se to odvíjí samo. A hlavně, co jsem si všimnul, tak... search boxy. Tak, pokud máš aspoň nějaký palce třeba kolem 7, tak už je to taky znát. Co? Ježiš, tohle nechci. Hele, kombatka. To je další bedna. Searchbox. Tohle nepočítalo? O. Já jsem nekoukal, co to tam přesně je. Tak. Ne, co? Jde za tebou. Může jít, může si to zkusit. Blbé. A i tady je Forbite. Jo. Se bereme příště. Já si jdu pro bednu a on mi tady naběhne týpek, ne? No. Počkej, když... Forbite? Jo. Megamol, no. Teďka bych potřeboval leteckou dopravu Asie, směr Česká republika. Tak. Ale to není Mega Mall, to je Mega Kaufland. Mega na mall spíš. Nechce si dát radši F. To jsou ty zloupáci. A co mi bude milý? Jí máš radši Alka nebo Artixe. Alkana. Artixe. Není to jedno? Jo. Důležitý, no tak na ten ostrov to nestihnu. Takže On tady, je zabije jako vážně. tady bych to měl stihnout. Ježiš. Co lepší? No. Zelené nebo modré? Já jsem pro... Peter se někdo jmenuje Černobylis. Velice vtipný. Já, No ale fakt? já vím, já jsem pro modrou. Nevím jak ty. Ale já jsem pro modrou. Je vozidlo, teďka nic nenajdem. Černobylis to tady bude tahat určitě. Černobylis. Kdyby věděl Černobyl. vůbec, co se tam stalo, Vím. no, tak by si z tohohle prdel nedělal. A může se to stát znova, protože když bude nějaký požár, tak je celý svět v ohrožení. A bude to ještě horší, než to bylo předtím. Koukej, tohle potřebuju.
Kluci, až mě potkáte, tak se nedívejte, zase chlastám sup piva, jo? On ten bezdomovec Hej. prostě tento musí pořád pít. Zapípara. Chceš taktika? Ne, já mám modrou kombatku. Aha, jako tohle, aha, to nechci. No Já tak. minigun to budu sprayovat. Když mě to vyhodilo zbraň, kterou jsem nechtěl. Žižkovi v oči. A! Pomoc! Teďka jsem se dohýloval, nech mě bejt, nech mě bejt! Ježiš, manko, to je babička! Pojď toho zabiješ, masér, to je nějaký loupák. Já tam nikoho nevidím. Aha, Mě zabíjí zóna, víš? aha. Tak to taky zabiješ! Jo, zastřelili mě. Ty Pojď. nic neubereš, ale zabiješ. To je easy. Jo, easy, když tam máš stromy, super. Jo, stav. Hele, drop. Tak vyhraje zóna nebo já? Prčím. Pojď. A máš to, už si domů ke mně nevracej. Pojď. Víš, kdo to vyhraje? Já. Víš, kdo to vyhrál? Zóna. To je obráceně. Počkej, ale možná to fakt vyhraješ, dělej. To vyhraješ. Zóna, to je pro plebáky. Nemáš motoš. Vážně. A už ty zase pronásleduje, chtěl se brát jednou. A zóna vrací úder. Ať. Mrtvé, easy. Já taky budu. No, Je. takže easy. Je tak letět aspoň. Ten Somálec nechce letět. Halo, tak já jsem si šel pro drop a on ho nikdo nevzal. Tak to tamhle kdo spamuje tak. Super. Ale nějaký pan tryhard, já mu tady položím trapu. Jo. No, to máš? To bylo teda. Už vás zóna zbožňuje. Ale vy ne. Chci bych jsem někoho zabil tou trapou. To který je lidi? Hej, tak se zabijte o tu trapu, ne? Zabil som ho, ktorý ťa zabil. OK. Jo. Vole, tak jako vyberte si. Chcíplý mrtvý kuře tady z KFC běželo na mě. No, rozloučení, postavím ti hrob a to bude to tvoje potěšení, když tady budu střílet a budu si něco přát. Ty budeš po mně pálit a budeš se smát, protože ještě nejseš mrtvej. Ja už musím ísť, čaute. Jo, ty už jdeš? Hej, OK, nevadí. Někdy příště. hej, zítra. No zítra nevím, jak to bude, ale snad jo. Baráne! Zemři. Hoši. Houby v koši. Já to zase nesplním, že jo? Ne. Pojď. Ne. To je ten tvůj banán. No to je ten prašivý banán. Pojď, přistaň. Jej. No. Ten banán se schovává, jako kdyby nechtěl být mrtvej.
toto cinklo. Nech toho. Tak si pojď pro mě. Jo, tu trapu se nikdo nechytil. Nechytil se tam nikdo? Oni asi nejsou hladoví, co? Za komín! Zase banán. Jo, už mě začíná provokovat. Banáne! Ej! Co to bylo? Čím to bylo? To nebylo granátem, to byla asi broka. Taky mě dopadáš. Nasadili se tam třeba? Ne, Nebo se to už je Aha, hotový. byl na jeden, tak sorry. To nechtěl udělat. Ale banán! A díky voně healuje ten týpek. Jo, to je těma poušnama, nebo vlastně tím pitím. Já vím, ale protivník. No teď jo, když tam vlezeš, tak se vyhealuješ. S tím splashem. Splash, Gordon. Hele. Ty krásné, on si mě všimnul. Je ta reta na střeše, jo. No. Jde hoši. Tak pojď. Do bunkru. Jo, chytil jsem tu trapu vůbec. Ty kráso. Hele, dělej si na diskontu, jako táboráčky a takové ty věci, hajzlici. Zlatý minigun před dveřma, kupte si. Co by si to tak vyto? To je na nic, všecko. To tam nastaví až do nebe. To je ten otravný banán. Jo. Nechci. Blbec. Wow. Ach jo. Já dneska zase odcházím s jedničkama. To jsem se asi hodně dobře učil. Mission failed. Jo. Když každý chce zlatý minigun, tak tam pojďte. Do té trapy. Taky by si šel zlatý minigun. Ne. Vůbec se schovává za stromem a on si myslel, že ho nevidím. Tak jsem mu dal hlavu na pozdrav. Že ho teda vidím a on mi teda řekl, že já jsem ho zabil, jo? Nice. Purple. Ale... Purple. A on mě pozdravil, jo? Purple people. Já jsem ho zabil. On Storma flipa. Aha. Ono se to hraje jinak s těma brokovnicama. Tam je snipa velká. Někdo nechtěl snipu, jo? Ne, moje snipy, moje snipy. Bye. Nice. On mi to tam už bere, to je hnus. Ten banán hnusnej, tak to jdu na něj. Banáne! Nedrbej. Tady ještě jedna zůstala. Půl scope, easy. Lagy menší. Hej, já jsem dal no scope. Aha. Je lepší dát no scope třeba
kolik? 6 mil, nebo jak oni to mají? No 6 metrů je tak 3 cm. Ne, 6 mil jako. Co to tady je? To ani neměří celá. Stačilo jsem reagovat. Oh. Mission failed. Počkej, já taky musím poslouchat nějaký zvuky, jo? My musíme nějak zabíjet. Jo, to bych chtěl taky, že? Tady je AFK týpek! Tam byl AFK týpek! Jedu na něj. A jeho zabilo tu trapu. Kde se tam vzal? Ale tam nebyl předtím. Předtím nebyl, ale... No, tak když tam nebyl, tak tam nemůže být ani teď. Co to je za divný strom? Lol. Hej, chce si jít někdo pro nějaký náboje pod trapu? Počkej. Já tam mám náboje a minigun. Na z toho Purple, on se šel napínej. Počkej, pojď, ptáku. Jasně. Tak, pojďme do střechu. Banánek, sereš magikosky. Ach jo, že já jsem to takhle mohl mysnout, tam se... No, to ne, Oni vedou. Od vás, to si nic nedělej, sundej mi banána radši. To není vidět! Oni mi sundali strom! Počkat, hoši! Počkej, já tam dám, kde jsem jel. Ale je to spravedlivý, když na tebe jde 5 versus 1? To je obráceně. 1 versus 5. Dám tam nějaký looty, snad co tam někdo chytí. Chytí se tam pavučina. Jo. Fuj! Teď stojí týpek, už nestojí. Stojí. Hele, ne! Já si jdu vzít trochu a... Plesk. Už se plesk. Plesk, bomba. Plesk, budeme bombat, budeme se pak dívat a pak se usmívat. Tamhle na tom je. Ne. Okay. A o tom týpkovi tady asi nikdo neví. Zase jsem někoho zabil a potom mě zase někdo zabil. Jo. Kde Jak je? pozdravní už. Já ho nevidím. Jo, tamhle. Pryč klobouk do kivíky, kde je slunce. A koukni, já mu dám hlavu. Nesvítí. To snad ne. Já jdu domů. Jo, mě už to tady nebaví, já jdu domů. A taky. Ne. Já tam musím čekat na týpka, jak se na to chytí. Nějaký no-skiny, já bych tam chytil. Jo, tak no skina nemám. Prčic, já nevím kam dřív, jich tady je. Tak pojď. Ne. Jo, tam byl. Že mě zabil náš? Asi ne. OK. Koukni, jak se chytil tu trapu. Já to nemůžu vidět, když tam nejsem. No, musím to. Do prčic! To nikdo nevyzral. Nevyzral, to nikdo nevyzral. Ano, nikdo nevyzral. Jmenuje se pro televizi nová. Nikdo nevyzral. Příště dozraje. Tak, teraz se zavřu dveře. Na které straně jsem A jdu pálit tam? turetou, aby umřeli. Jo. Budeš řvát jak Rambo? Všechny vás Jo. tady jednou helikopterou a bambitkou, natož nožem. Vyndám. Ne? To je.
Tak dostane tady turetu a jedu. Kohouté. A jedu. Bacha Masere, tam jsou týpci. Já jich tady mám pořád okolo sebe, asi koukaj na stream, nebo já nevím. Co jo? Jsou jim snajpeři. No, ale mě to nevadí. Jo. Já mám jedno hádko, kámo. Kamarádi, hoďte na mě potion. Kamarádi. A? Brčit. Ne, to jsem měl to někdo přenes tam. Je to se vrátí. No! Kamarádi, každý chce tohle. Kamarád chce, Já to dám nějaký. kamarád dá, kamarád nemá. Kolik se zdá. Já to dám nějaký náboj. Propadne na... nechuť tam, prosím, Pojď se kým. To snad ne. Díky. To snad ne. On mi dal všechny náboje. Ten. Jo? Není zlej? Já bych řekl, že jo. Ale to je divný strom jako. Ne! Sakra. Kadím na stromě. Good elimination. Můžu to dělat další. 7 kg. Nice. A jako ten, co mi to připočítalo, že jo? Ale jinak 6, no. To bylo docela složitý. No. Nepůjdeme sklady. Moment, vydrž chvíli. Mám novou skladbu. Frostbite, ne? Nebo co, jo? Takže tuhle to se máme vzít? Ne, musíme... Jo, půjdem squad. Jasný, ale já si musím nechat ženskou. A někoho pozvat? Klidně, je to veřejný, když si bude slušně chovat, vůbec to nevá. Já si doletím na ten ostrovek s tímhle. Mad stroke. Okay. Cheers. A ostatní nejdou?
Tak invituji je, ne? Tak pojďte všichni, kdo chce. Já. Mati. Kapibara, ok. Kapibara, co. Dobře, tak běžte hrát vy a já se potom přidám. Dobrá, dobrá. Já už jsem teďka sem. Jo, v pohodě, teď se nic neděje, to je správné. Čest. Čest. Tak kdo to ještě pozýval? Riderko, cannot play, Anti, yes, Ježíš. Her name Fortnite is request me. Hey, okay. Andy. Send request. Andy. Maser CZ. Ježíš Kapibaro. No, nazdar. No konečně. Já jsem dnes si nevšiml, že to mám uzavřený, tak ještě Riderka musím najít. To nevadí. Přivěláme na sobě. Mhm. Nebo třeba bych někoho, kdo bude překládat na chatu. Come on, Andy, play. Mlínek, Maser. CZ. Tak kde je? Ty ho máš, Riderka, v přátelích, nebo ne? Ne. To je veřejně, to jo. Kde to je? Yes. Funny, come on play, Andy. Jo. Okay. SSS. Starting Fortnite. Drop like. Thank you. On to zapíná? Že? Mě dá teda úplně napad. Jurken to, jo, okay.
One road playing. Nice. Tak jdeme sami, no. Zatím. Tak go. A vy jdete tady? A nechceme dua? Ne, teďka dáme jako takhle. Duo squady? No. Nevím, no. No way. One fast play around. And subscribe. OK. Pohodě. Tak. Já jdu na ten ostrov. Já budu mít tam poblíž. Frostbite. XP boost, challenge week. Session pass. Tak by měl být loot i pro tebe, jo? Že? Hi, Game Destroy. Welcome my stream. Jak thank you subscribing. Like drop. Share. Nice. Hits. Našel jsi nějaký bedny? Jo. Tady A dole. chceme se zabít? Ne, tady pojď. Dvě lobby. Next game and yes. Invite. This yes. Happy. Moment fast game. Fuck, join lobby. Fuj, me bad English. Jo, OMG Fortnite. Jdem sem. Jo, jedu na leteckou. Musíme se držet, protože tady jsou 4, že jo? A jo. Machine stroj, když najdeš, já to nemám klejvnutý. Okay. Automat. Počkej, a tady je taky Forbite. Happy. Jo, označ to. Tady myslím. Počkej, jakou máš? Modrá, blue. Jo. Laser is lepota. A, u tebe je týpek? Jak slyším na streamu. Jo. Já dupu. Kde by to přesně mělo být? Počkej, já už jedu za tebou. Co tady? Jo, to je někde tady. Aha. Jsem tu. Čau, vítej zpět. Já už vidím asi. Pojď za mnou. Ne, pojď za mnou, tady je. Tak tady o tom nevím. A mám rozbitou skříň? Nebo co? Počkej, co tam je napsaný? Já nemám nic. Neukazuje ti to něco, když otevřeš emouty? Ne. Žádnej frostbite. Počkej,
Aha, ty už to máš, ten Forbite. Forbite. Come on back to lobby, please. Moment. Hele, jdeme někde, kde je živo, ať to odehrajem. Rychle. Dusty, ty Megamol někde tady v okolí. Okay. Tak jdem. Da. Postran. Ty máš guly? Maserová gule? Potřebuji zabít 95 těch gumových golemů. Maser bowl. Mám už hotových 80. Jo? Dneska je to o extení. Takže víky a všecko možný. Dobré. Co? What the hell? Nechceš, ale teď... Nějaký jo, mám dřevo. Týpek. Kouli. Jo? Jo. No, neodjet. Já vidím, nějaký krok. No! Fuck! Sorry, guys. Tak umíš angličtinu. Z konzole. Trošku. PlayStation 1. A další týpek je u tebe, Capybaro na 60. 6-0. A to je jedno. Bude rychlý. Thank you. Je to dobrý. Nice. Very good. Vogo. Very good me, bad English. Wow. PS PlayStation Smrt. 4, jo? Gamer, Mě nice. rozbili kůlu. Mí konzole 1 a 2. No, já musím jít na další roce. Jo, za chvilinku tam budem. Ne, mrtvej. Kolik jich tam bylo? Nevím, 2 minimálně. Jo. Já tam na ně vyskočím, zatancuju a bude. Kdyby mě nebolela ruka. Jaj. A to jezdíš kvůli, viď? No. Oh no. Andy, please, public lobby, yes? Me guys. Tak já je vystraším. Maser is dead. 1 second. Ale hitl to. Jo. Tak jo, lobby. A kluci přeze mě se napojte, já vás teda přizvu, pokud to bude možný. Asi nebude, už jsme plní. Tak jeden frostbite by byl. Aj. Tak Jack jede. Moment. Andy. Já to nemůžu najít, jo. Co, ale ty už to máš. Ne- Andy Para. Andy. Kde. Jo, Andy. Oj,
Ale já to musím nějak jakože to vyřešit, protože... To vypadá teď tomu úplně brutálně. No. Andy, To máš Paper... Ne, protože já mám pozvánku do lobby. A... Andy... To je on. To je on. Kluci, napojte se přeze mě, sorry, PGGL. Next game, další hru. Už by tě zajebal. Ne, já plním přání, víš co. Yes? OK, hoši. Dvej, kde to je? Jo, OK. Akcept. To je nějaký další. Takže, Andy, come on, me, Andy, sorry. Ne. Nemá sere. To je Já nebudu se spát. Jdeš spát? OK, nevadí no. Andy, tady. Tak čau. Čau. Hej, vyhodil, on nemluví vůbec. Který? Tady jsem vedle mě. Jo. PGG. Ten, jo, ten. OK, sorry no. Tak další, next game. Can I speak English? Me bad English, sorry. Kluci, pokud umíte English. Okay. Me guys možná good English. A jak já to nechám takhle, jak to je. Pojďte. Go. Ale koukej, tam se zase připojil. To nevadí. Funny game. Family friendly, yes? I'm so happy. Yes, happy. Wow. Tak jo. Nesmí banána. Ne. Nice girl. Very nice girl. English? From where are you? The land. Marty, umíš trošku víc anglicky? Matt? Ne, kámo. Jo. Dobrou noc, Pavel. Já myslím, že se ptal, kam jdeme. Jo. Dusty? Dusty nebo Fatal? Where are we landing? Landing Dusty. Okay. Easy. Yes. Easy peasy lemon squeezy. Very nice experience. XPčka. Vůbec se mi to neseká. Ne? Když tak se podívej, ono docela funguje ten jeden příkaz, ale záleží kolik máš jader na procesoru. 4 myslím. 4? OK, tak bych ti to poslal, ale já to nemůžu poslat, je jedno doporučený video. Že teďka se na YouTube nedostanu, abych to sem postnul, aby se pak na to mohl třeba podívat. Pak další je nastavit taky v grafice některé věci a mít čistý počítač, jako udržovat ho. No super, kámo, víš, kam jsem spadl na strom. Viděl jsem. Tak jo. Vůbec se mi to neseká. Pokud možno jak si jezdí 30 fps, nemělo by to přestat blbnout, jo. Stání si... A mě to dropuje z 300 na 2 fps, kámo. Wow. Heavy sniper? No heavy sniper, sorry. Bad heavy sniper. Počkej, jim. Yes, come. Ježiš, jo. What the f... Shotgun. Here, minis. For you. What?
Nice. Super. Here, minis. Oh, thank you. Moment, And here, AK. vypegil. Drop. Doprčit, takhle. A? Go, milis. Ach, já jsem myslel, že jsem to spravilo. Ale může ti to dělat i postprocessing, jo, v té hře. A z vertikální synchronizace... Do you need heavy sniper? Sniper? Here. Kdy? Oh, Wait, už mám zpátky 200. Jo. Že to dělají, oni to dělají většinou prkotiny. Drop from rate, Fortnite. Saving, yes? Thank you. Konečně. Nice go. Pretty nice girl. Tak run, no, sorry. To je dobrý tady ten Fortnite. Sejmu 4 stromy a mám 110 kamene. Cože? Jako vážně? Aha. A u mě je typek. Jo. Tak jdem na něj. Nevíš, souřadnice? Jo. Tak jsem tady přenul. Tak pojď, vylez. N. To je bylo blbý. NVčko. NV. Nice. Down. Ne, Děkuju. u mě je jeden. Můžu ho zabít. Jdete ty. Můžu ho zachránit. Počkej. Tam ho někdo nezachrání. Do prčic, back. Kde mám ganu? Já jdu snad filtrovat a toho typa na. No! He's so low. Low? Oh no. Málo, jo. HP. Do prčic, kde jste, hoši? Pojď sem. Snad ne. Back to lobby. Yes. One kill. Nice. Ty máš jeden. Wow. To je nějak po spadku, ne? Co? Já slyším ten stream od někoho. No, please mute stream. Já mám tam asi zpoždění 11 sekund. To je nějak po spadku, ne? Team Rumble, kdo to tam hodil? Tak jo. One Team Rumble, yes? Challenge. Go. Tak fakt. Tohle ne, tyhle, tak už se rozmyslete. Já to snad locknu, hele. Public, friendly. Hello, friendly. Ready. Kdo to tam mluví? Co se má? Jakože tvoje děcka? No, moje děti, no. Díky. Ty jsi fotřík. Trošku. Díky, but tak tu raz Rus
Bad Kakorus. Za fan. Fallout teda. To jsem ještě neviděl, že by tatínek hrál Fortnite. Vážně, co je na tom divnýho, teď je to obyčejná hra. Máš Dauntless? Andy playing Dauntless? Yes, no? No. No? Nice game. Monster Hunting. I play downstairs. A co ty děláš za prací? Kaliče! Dobrý večer. Kalím železo, zbytý kolečka. Já si myslím, že si kalič a já úplně, co ty si jako užíváš na party nebo co? Juma, Macko, Takže kalič. lebo Ne, ale- směšené uško má. To musí být makačka, jak chci. Jo, vedro. A A rád se je to hrá. těžký, no. S A za málo peněz. humorom je predsa To je na hovno. Všetky Na nic, děti no. Ale musíš rádia něco má. dělat, nebudu přece na To soce. je přesně. Nebudu Já sociální. jsem já jsem na praxi a mám tam 120 na hodinu. No vidíš to. Tak to máš i na chleba za 1 hodinu, nebo spíš na 2, na 3. No tak na 5. Jo, vidíš to. A já dělám přesně nejprvost. Very nice. Je teďka trochu dropy. Hej, tak jako tam? A jo, mě to nedropuje konečně. Snad. Tak vážení a milí, já pustím svého syna, ať se zahraje taky, jakože, a já si odskočím, dám si malou pauzičku. Jinak sleduju chat a moc krát vám děkuju, že budete sledovat taky a budete, doufám, chodit i na ostatní a podíváte se i na ty záznamy, co jsou na YouTube a Facebooku a tak dále, a tak dále, a tak dále. Díky moc. Čest. To je zmetek, já bych ho vyhodil radši. Tady tohohle. Tak kde je? Tady. PGGL. Starý přítel. Úplně tyhle, nevím ani, já už nepamatuji někoho to je. To už je tak dávno, že ani nevím. Ne. Ani předtím nemluvil, myslím. Who need this weapon? Hej, Hey. Hello. Here for you a weapon. ne, kam mám sniperku? Běž tam, jsou tam dva rockstou. Jeden běží na mě z brokovnicí. Všichni jsou low. Everyone is low. You have high ground. Oh my god. No, he got me.
Can we playing Ok, tak budu mluvit. Jo, však on mluvil. No, nic. Nic si nám mi nezbývá. That's my last round. Can we play group wedges? Very high, right. High right. Já vůbec nevím, co mluví, hej. Limited time mode. Že se netkalo na něco. Limited time. Andy, Group wedges. 2 minuty, timeout. No. It's teams for where 50-50. Jo, on myslí Team Rumble. Yes, Team Rumble, okay. Accept. Sorry. No. Yes, this. Sorry. Nice. Ona z toho angličtina stejný jako my. No jo. Čus, GPLko. Invite tvý friend. Ježišmarja. Public, yes. Okay. Wow. Moment, sorry. Tohle to nechápu. Prostě zničení jedné píčoviny. Na mě chápu to, že prostě bude... Jakých 10 herno? Jo, pokud by se vyhrál. A jednou ráno by se za 200 HP. Jen tak. Ten varou chytá jenom tak 200 HP. Pak si podporovat. Ty ten píčo může mrnout. No, pozor na slova, family friendly, jo, naši. A kolik že vám vlastně? To je různorodý, není to jedno. Jo. No tak tady Maserovi bude asi 30. No vidíš to, já už jsem to říkal na streamu a nedávno jsem to říkal zrcadlově. 10 euro. Jako chceš poslat, tak pošli. Nazdar. Čau. Zahrajeme si Rumble, plníme XP a tak dál, takže si tam něco naklejvujte. Weak, yes, assist. A Koště máš. pozvi další. On top of giant dumpling head. Dumpling. Pokud chceš, tak někoho pozvi. Já teďka nevím, kde je ta dumpling head, ale... Takže my už nepůjdeme teda z vody. Půjdeme potom třeba... My to hrajeme v 5. Jo. No ale ten Andy odchází pryč, chápeš? Nazdar, fejku. Máš šanci, pojď zapni to a jedem. Půl minuty. Díky, že jste mi přijmuli friend. Jo. Nemáš za co. Pošli je hodný kamarády, ať si sem přijdou zahrát, jestli chtějí a splnit si Battle Pass a expit. Počkej, tak já se zeptám
jednoho kluka, jo? Já se na chvíli odpojím a zeptám se, jestli chce hrát. Jo, je to veřejný, takže se můžeš připojit, jo? Fabrik. Jsem poslal už. Dobrý den. To nevím, kdo to je, ale... Neva? GTAčko bylo? Včera? Defejku, ty jsi nepřišel? Čela? Včera bylo GTA? Já nevím, To bylo? Včera v noci? no já jsem už spala. No. Tak dejte rady Mám na. na to ready? Ještě čekáme. Na toho tvýho kámoše. Jo, tak počkej. Ona přidá asi. A všichni naraz. Pozdě. Jsem jel. Tak jo, 1 minut. Come, doing ready. To už That's my nepřijde. last. That's my last round. A go. Počkej, já jsem... Já už jsem někdo přidal. Já ještě Oh kolik. my god. Kámoš taky, takže tvoje kámoš Jste ready? Ready a go. Kolik? Jsi ready. Challenge. Byli, lípli. Už ready je. Zase. Ty bomby. Pojde. No, tak jedem. Co to je? Mám to. Zajímavý. Ready, ready. Kam padáme? Já jdu sám píšu. Já to budu tryhard dneska. Teďka kluci je to jedno. Jo? Padáme sem. A dáme kam chceme. Je to Rumble. Já to budu tryhardit dneska. Třeba nám blok a to je jedno, pak to někde slezem. Jedná změněno. No. Máme na jejich půlku. A rozsekat je. Čau. Filipe! Musíš bohužel vydržet na další hru, no. Já s váma ale už hraju. Ne. Dropuju. Ne, hraju Se může stát, no. moc si mě asi nevšiml. Azer si občas nevšimne. Jsem jenom člověk. Nejsi člověk. Ahoj, Jsi jsem. zvíře. Nejsi člověk. No jsi zvíře, to je pravda. Nebo vypadáš jak zvíře. Kde ty greppery vyházej, tak myslím. Greplery. Pojď tady. Jo, já jsem ještě neupravil ten Streamlabs ohledně Facebooku lidí. Místo toho tečka YouTube napište hraje. Velký. Kdybyste se náhodou chtěli podívat. Na fan. No ty hraješ. To je pravda. Teďka hraju, ne? Mě modrá pampa. Velkovka. Ne. Tohle jsme vyhráli, hele. Fakt? Ano.
Konečně jsem řekl spisovní slovo. Vy na tom děláte už takhle dlouho, jo? Na tom streamu. Jo? No se nechceš fialovou mapu? Jo, díky. Když jsem otevřel první Česku, tam padla fialová a teď jsem otevřel další. Já už dávno mám 1 kill. Wow. A ten druhý divek zdrhl. Se mě bojí. Ptáček. Mají, to už je týpek. Ne. Švihnu doleva, nevím. Jo, prčic. Mě zabil. Není. Vy se na tom streamu děláte už takhle dlouho, jo? Jako fakt? To jsem se všiml už teď. A nikdy nebude. Takže Takže planečky nefungujou, no. A když fungujou, tak pozdě. Oni to totiž předělávají a přecházejí na novou analytiku. Takže kvůli tomu to tak já se nejspíš je. podívám na tvůj stream a dám ti zvoneček. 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 Zvoneček maličký. Kliknete na zvoneček všichni a budete mi chodit od vás vodeu. A já, že si úplně říkám, že tady je tak hodně z toho červeného týmu. Teď já jsem na jejich půlce. Víš, ne? Já. Takže slezina, jo? Je, tady týpek stojí Tak ho zabij. a vedle ní je no skin a má karku. Hraješ na klávesnici. Já na. Hru Já na vím, ty PlayStation. hraješ na ovladači, to nevadí. A nejde mi to vůbec slyšet. To je jenom o zvyku. A třeba tam ten úplně tam takhle kliká. No, krapsiku. Jej, odkud? Ze zad, Foxka. Dozad. Tohle by bylo zajímavý, kdybych ten ram byl celý naplnil. Jo no. Už jsem v zóně? Jo. Brouka, ne? Já mám brokovku. Kdo má tady nejvíc killů? Já ani jeden. Má tady někde... Je to 15 ku 13 nebo 51 ku 31. Ti dám odběr. Děkuju. Trčí dudlíka do pusy a běž za nima. Máš co cumlat. Já si mám dát dudlíka do pusy, že nejsem mimino.
Fajtí se tam, ne tady. Já to vím, já si jdu jen proto. No, to byl můj. Jo, mám zabral. No nemáš nic. Tohle zbraň, jo. Chudák jenom líbe. A nebudeš mě plašit, než jsem slepice. Já tě neplašuju. Já nejsem slepice ani tej. Ještě, že to neslyším, já nemám sluchátka. Takže všichni... Mě to nebaví, já jsem nikoho nepotkal na hry. No, 7 kg. Já mám Já jsem mě dropuju. Toto. Tak vybavený, já teď tady podám. lagy největší. Ne. Pojď jedna. Jak tam byly dva. Ale nebyli. Byly tam dva. Ale nebyli. Ale byly tam dva. Byli tam, když se rozmnožili. Jde. Já už nemám. Hele, tady máš zadarmo, koukej. Prd do hlavy. Ují. Jak víš. Mě to tady neběhá. Tam. Jo. Speciálně pro tebe. Speciálně pro tebe, jdi spát. Tady to hoří. Já jsem uví. Jo. Takže vážení, pokud chcete hrát Rumble, je to veřejně, stačí napsat mohu play s křičníkama, poslat request, napsat do chatu váš nick, který máte ve Fortniteu a můžete si přijít zahrát. Skladí a potáháte nás. Já potřebuji kill. Když jsi mimo, tak asi kill nebudeš mít napravo, nemáš. Tady hodně lidí se chtěli nabrat chvíli. Čekal napravo, že? Jak tam byly dva, čau. Čau, name. Vítej. Takový míren. Kiko. Kde míren? Kiko, vítej, Triko. Já mám 2 hápka. Přežívám to. To už jsem tady. Ještě počkej, seber to další, dělej. Hoď to. Ups. Na někoho. Ups, ein friend. Co to znamená? To zóna, ne? Tady bude pobíhat jak splašený králík, který přišel o rozum. How many kills have you? A už jak máte killu? No co teď hrema? 13. Tohle není Minecraft. A to vadí? Je to Jo, Minecraft. vadí. A je to Já Minecraft. miluji Minecraft. Je to můj Jack, kterým jsem rád. Já rád teď můžu to. Já mám ty redstone. How old are you for children? Vůbec ti nerozumím, Hej, Joe. jméno je Kiko. To je Angličan. To? Andy? Andy je z Yes. English, no? English Kiko. Sorry. On se people. Tak jo. Dobře ty. Rybu tě tady zastavil. Ale jak chcete jít sklady, když tady jsme když je nás Mám tady 9. Děláš si srandu ze mě? To takový jak ránek a někoho zkusím dát. Jo, jako já jsem dejtípka. Kila. Kamo to je? No ať nekoukej do země. Dostaneš do hlavy. Koukej tady. No, Co? hopky, víš? Hopky. Používají rovnou bunny hop. Bunny hop, tak beko.
Ježíš, přestaň tlačit slepice. Cože? Cože nic? Měl jsem to schodit. By ti nepomohl. Pomohl. Jo, to je to. Deathmatch. Ty mrave. Chlastej. Představě, tamhle máš zbraň ze skoupem. Já jsem vás ještě za celou hru neviděl. Zadarmo, nad tebou je zadarmo. Hej, testa. Hej, ukrop ho. No. Já hlavně nepotkám žádné protihráče. No a vy nevidíte mě, podívejte se. Nevidíte. Jak ty 80. My jsme zabili už 71 lidí, kolik vy. A oni vyhrávají. Hledá. Jsme tím skoupem. Až já mám 23 kg, jako. Já taky 3. Já mám 23. Já vás nevidím. Aha. Okay. 24. Cože? Už taky asisty, to se počítá. Zlatou, no. Zlatou. Trhá tím každý, co jde. Já nemám makáž. To je jedině dobře. Konečně začneš hrát. Tureta, Adam kill. Oh, Tureto. I got one. No. Tam měříš. No, to byla náhoda. Už zas. Kolik máte? Kilu? Na 5. Kolik máte hodin? 26. To se můžu zeptat. Hele, je 22:38. Kolik je? 22:36. Taky zadarmo. Tady zadarmo. Za tebou. Hlavy. Rydi se jak lavina. Hlavy. Here's one. Aha, takže on byl za mnou. To dobře. Do boku. Do dráně. To jsem neměl dělat. Ale dostal. Ty, to měl být kill. Tak hoši, to může vyhrát. I got one. 8 kills. Easy. I have 29 kills. Právě. Come on. Můžem to vyhrát, ale nevyhrajeme. 31? Ok. Se dá jako. Protože 116 lidí jsme zabili. 118. A to já 1/4. Jo, 120 v chvíli to bylo, jo. No. Mě Rumble baví. Two are low. He snipes. Sniping. Nahoře. Je. Ono je to do 250? Je. Rozjede se. Ne, wow, to jsem dal I zase. got another one. Na čo slzu. Jinak je nalevo. 33 kilů. Mě furt hantí jeden typek a raketometem, ty vole. To musíme dát kluci. Hele, necháme to náhodě, jo. To nemá větší rozum než Kdo? tahle hra. Kamo, my prohráváme. Ale ne, ještě ne.
Jo, prohrávám. Oh my god. Čau, čau. Jo, my prohráme. Snažte se hoši. Prohrám. No co? Prohrám. Máme se prostě Nesmíte umírat, hej? Nesmí umírat nikdo. No druhý. Jaj, 34 kg mám, kolik vy, hoši? A málo. Easy. Bye. Jo, já mám 21. Hej. Nechceš naučit Valtna? Jo, chci hrát. To si řekni pak mému synovi, když by se ho Můžeme jít krátek, ne? Moving zone. Jdeme moving zone? No. Ok, tak ne no. Nechceš ne. Kolik je? To už je 11. Skoro. Bych chtěla squady. Dík Ale za to nabídku, ale já to hraju jenom pro zábavu. Ale bych se to chtěla naučit. Jo, kluci, No. já dám ještě jednu hru normálně, dáme squady a přesunu se na Dauntless. Paktra, zlutej. Já hraju taky na to. Takže pokud budete chtít, tak přijďte taky. Nechci mikrofon. Tam se jmenuješ stejně nebo jak? Jo, stejně. Akorát se mě ve hře musíš přidat. Tady jsem si tě přidal, ne? Jo. Tak ready a go. Musím ti poslat aspoň invite, ne? Co jsem nechtěl? Jestli to Ještě nedaří. nepřijmul invite. Nepřijmu. To pošli znova. To tak, jo? No, to nemůžu, to už jsem přidal. Počkej, tak si ještě jednou. Ono je to někdy buglí. Kluci, pokud možno, když máte mikrofon, dejte si to dál od nosu, jo? Dělá to blbej zvuk. To necháme. No. A to je jako kdybyste potkali projíždějícího koně. Fuj, já vím, že to je blbost, co jsem řekl, ale to nevá. Nebo já znám trošku jiné přirovnání. No. To říkat nebudu. Nesmí to být z prstí. No však říkal, to nebudu říkat. No, tak to neříkej. Až tam bude plus 18 třeba stream, tak je to o něčem jiným. Ale víš, co jsem myslel, ne? Jo. Zhruba jo. Nebudu to komentovat. Kam padáme? Hele, padáme. Kdo nevybíral? No, můžem třeba Paradise. Bude možná hodně lidí, takže nevím. To je jedno. Půjdeme do fightu. Možná si zahraješ Paktro? OK. Za 20 minut. Ale to už bude Dauntless, tohle je poslední games. Pak já to přepínám na Dauntless, tam chci doplňovat taky Battle Pass. Můžem klidně v pohodě. Kdo chce, je to pro 4 lidi, takže můžu pozvat 4 lidi. Nechci. Tam je moc lidí. Ale tak já to stočím sem, tady. Pojďte sem, jestli jste ještě ve výšce. No. Ale Já Filipa tam bych tam... Filipe, stáhni to. Dobrá. Platí to jako u Fortniteu, napíšete vykřičník mohu play. Akorát k tomu dodáte třeba dál. Nebo dál, prostě mohu A play. když rovnou... Já radši to psát nemůžu, nemám to ověřené. Šel by si GTA asi dneska, možná později, nevím, ale u toho nebudu mluvit. Ale to už soukromně. Jsou nějaký... Jo, to oni jsou všude. Tady pojď. Co jsem si zase vybral, no? Takže asi tak. Kluci, hlavně opatrně, jo? Mě už štvou ty. Potřebuji jednu bednu otevřít, najít jeden machine stroj, prostě automat. Mně stačí grumpáč a budu tady zpívat. Okay. Jo.
Když si tady lehnu na lehátko a voda na mě nestříká pod slunečníkem. Počkej. Ti to počítá body, koukej, podívej. Počkej, až se nafoukne. Teďka nevím, jestli to... Dobře. Mám další. Jo kluci, vymyslel jsem originální hru, ale nikdo mi ji nevydá, takže by to byla desková hra. Dostaň se na špici světa, nebo tak nějak bych to mohla jmenovat. Hele, ale je to super. Dneska jsme to hráli se synem. Já chci tady pití z kaktusu. Někdo tam má trošku echo, ale to nemá. Vyvodí, nevodí. Tady to vy... What? Voda tady. Je veliká. Je veliká, až mě odpálila. Tak nedupat, jo. Jo, tam je. Já jdu po něm. On utek. Taky se nepodal. Tady nechal bednu. Jdeme ho ukrupáčovat, tak tady vejde do... Tak ho všichni ukrupáčuj. Dobře, já tam naběhnu a vy budete střílet, jo? Kde? Kde? On je tady neviditelně. To se nepovedlo. Tyhle, plastová figurka tady se pohybuje, jo? OK. No. Je tam sám. Tady plastová figurka. Pacha, ještě u toho baráku dole a nalevo máš. To bylo rychlý. Pěkný. Jo, tak to mělo být. Tak jsem si to přál, ale taky. Takže, vážení Emily, já se s váma tady pro Fortnite loučím, přepnu si to na Dauntless a kdybyste si fakt chtěli zahrát, platí to i pro vás, hoši, tak napište nicky, nebo já vám to zobrazím, jak tam jsem a pošlete mi requesty, jo? A když já můžu že psát do chatu, nemám ověřené to přes ten e-mail, ale mám Dauntless, takže si tě hned přidám, jak to zapnu. V pohodě, tak jo, za chvilinku. Nebudu to ani vypínat, patří to k tomuhle, jo? Díky. Tak, pojď. Jdeme farmit. Pohled zakázán. Pohled povolen. Nabíječka. No ten chat bych asi mohl vypnout, že? Ať se vám tam neplete. Chatbox tady. Tak. Si tam zobrazíš, jo. Super. Chat bych viděl. Jediné mínus u Dauntlessu po updateu Windowsu prostě nefunguje, nevím z jakého důvodu nefunguje mikrofon, ale já vás můžu slyšet při hře. Takže můžu pikovat jakoby částečně, že budu pouštět flyeru, tím reagovat. Nevím, jak se jim to rozbilo, nebo jestli to je ve Windowsech. Tak. Doufám, že se vám líbí takový ten malý overlay, co tady běhá. Já vím, že to není dokonalý. A už ani nevím, kde to mám nastavený. Nevadí. Pojďme do města. Takže vážení a milí, abyste to pochopili, tady si mě napíšete a napíšete velký masér a malým CZ, já to přijmu. A
Pokud máte tutoriál, hrajete to, tak musíte odehrát nejdřív tutoriál, takový kratší, abyste věděli, co máte dělat. Proč tam nemohla být Epic? Takže když máte těchhle perků hodně a chcete si koupit další, třeba z tohohle, tak můžete prodat nějaké své perky, ale já už jsem si je zakoupil, a směnit to, jak se tomu nadává. Za těch 80 třeba místo platiny. Jo? Tak. Teď budu zase favory, já je pozbírám, vezmu to nějak dokola, abyste věděli zhruba. Lehce se to mění. Takže tady je jeden. Tamhle druhý. Třetí. Občas bývají trošku jinak, ale dva bývají na střeše. Jo, můj taneček, já bych zapomněl. Hop, vyskoč. A vyskoč. Tak a vyskoč. Tak. Takový menší kozáček na kozlovi. Dobré ráno, dobré ráno. Tak jo. Tak, tady jsem si to nevzal. Dá se běhat i po střechách. Tak, tamhle je další, pak nahoře ten jeden se taky nemění. Tady až vyběhnete nahoru. Jo, už to tady mám. Ale invite, počkej, accept party. No. Čau, já vím, že mě nejspíš slyšíš, ale já tě neslyším. Protože to zlobí. Tak. Hele, slyšíš mě? Ty mě slyšíš, jo? Já tě slyším. Funguje to, nebo to nefunguje? Ne. Nebo koukáš teďka na stream? No, já tě neslyším, takže... Jo, aha. No, koukám na stream. To je dobrý, já tě slyším ve hře. To neslyším vůbec. Oni to mají nějaký rozbitý, když tak zkus ještě jít do optionu, odškrtnout tady reprák, to budeš mít tíčkem. Já to ukážu. A tady si boostnout chat volume, voice aktivace. Víc se tady nedá dělat, no, tak jako. Podívám se ještě. Nevím, co s tím je. Ze začátku to fungovalo, jo, on teďka tady není. Pokud to, tak si pak mutní string. A pošli mi request, ať jsme ve friendech. A ten... Furt nic. Zajímavý, já tě slyším. Máš tam nějakou divnou zpětnou ozvěnu, píská to. Schválně, já to vyzkouším, jo. To je mutno. Jo. Teďka mě slyší? Ne. Tak mě musíš slyšet, teďka mě musíš slyšet, ale že to nefunguje. Já to nebudu řešit, když tak si to u sebe mutní, no, a budeme hrát, budeme si třeba palici, budeme chodit palicej, meče, sekiry a tak. Nedá se nic dělat. Takže, jo, mám to ve friendech. A je to rozbitý. A kde já jsem? Tady. Kde by měli být na střeše, jeden je tady. Já to napsal blbě. Jméno party. Nefunguje? Jak to? Tak aspoň, že mě slyšíš na streamu, buď tak hodnej, mutni si to tam. Tady ve hře aspoň. Když to nefunguje, tak je to k ničemu. A vyber něco na farmení. Nebo i normální, to je úplně jedno. Dík.
creeper, doufám. Tak já tady musím na střechu. A už to můžeš pustit klidně. Hledě! Když jde. Takže 8, ještě 2 mě chybí, někdo jsem je vynechal. Ty budou... Kde pak jste? Jo, tady je jeden a ještě jeden. Můžem. Tady. Na hospodě. No. Nic nebudem. Cože? OK. Ne, OK. Díky. Já si tady ještě něco vyberu. Jako stream můžeš poslouchat, to není problém. Vojtěchu, Zduř, jakou misi, jakoukoliv, můžem. To je jediný, no bože. Hlavně tady jde o zbraně, třeba já ti to teďka ukážu. OK, Houndpass, Mastery tady. Já půjdu já půjdu s Hammerem, s kladivem. Vím, dobře, v pohodě. Už tak poslouchej stream, jestli to, abys věděl. Ono tam je menší zpoždění, asi 11 sekund. A dáme vydrž chvíli. Takže, co bychom tak šli? Kolikátku level máš? Já vím, že jsi PGL. PGG. A kaplok nepoužívej, když to menším, dík. Takže potřebujeme šokovýho, hnějíc palicej, tenhle by měl být v pohodě. Si vím, co chceš, dám to zatím privátně, pak to dáme veřejně. Dostal si 20, tak poděkuji. 20 sekund. No jo, no. Hope to get some new customers today. Hey, talk to me. Don't take too many chances. Tady nic, nemáme vylepšení zatím. Proč to nehrál? Nevím, proč to nehrál. Někdy trošku trvá, než tě to napojí, tak doufám, že jsme spolu. Měli bychom být, ne? Ježišmarja, to snad ne. To teďka nemůžu lívnout. Jsi se odpojil? Jo. Aha, super. Takže dej ready. Jestli máš všechno vybavený. Dostane na klec. Jestli to neznáš, tak většinou bývá na první plošině nebo napravo, hlavně se sbírají minerály, opály, kytky a tak dál. Dá se to sbírat za běhu. Tady není.
že tady trošku provedu. Třeš na granáty a tedy. Už to našel? Co se ti to stalo? Co jsi dostal? OK. Hlavně se nerespawnuj. Já tě zvednu. Budeš potřebovat, až bude rektální, takže... Běžím, kde seš? Ale majzla, uskakuj mezerníkem, pokud to hraješ na mezerníku. Tyhle, ten má dobrý dopal. A já moc mluvit nebudu, budu se soustředit teďka už na hru. Takže dáme mu na klec. Bacha na jeho odsaz. Prčic. Takže teďka lidi už moc mluvit nebudu, budu hrát, jo. Když tak samozřejmě vám přijmu. Jo, a bacha. Friendy. Tak já si beru hlavu, ty si beru ocas. A pokud možno, tak se nezvedej, budeme to potřebovat. Já tě zvednu. Jasně, pak dáme lehčí, dáme jinýho teráka, aby se mohl nafajtit. A musíme šetřit i s tím, že jo. Pokud tě sejme, tak já tě zvednu, tady máme průrvu, tam se může léčit i on. Takže na to pozor. A šetři s tím. Tam asi na 6 dávek. Dělej. Jsem na tom špatně, jak se napij. Tady. Dej se napij. Oh, tež. Oh, teď se. Bacha teďka je trošku avkovej, rektální. Škoda. Půjdeš k zemi, kámo. Nebo já.
je škoda. Pojď, potřebuji tě vyndat. Mám granát ještě. Aha. Už nám utek. Super. Tak nahoru nebo dole. Dohealuju se. Už je to prázdný. Je to prázdný. Sečky máš flyeru, kdybys náhodou nevěděl. Jak jsem dole, ne? No tak, ochu. Dobrý. Ne. Papa. Kam mě nezvedneš? Zvedni mě. Díky. Jinak vodca se hlava, jo? Prčic. Nakladačka. Beijing? To bych neřekl, že je lehký. O, pacha.
Tímhle nenechám jen dělat útok, že jo. Pojď. Uhni. To prčic. Ne. O poslední revive. No tak. Není to hard, neboj si dám někoho lehčího, nemáš na to zbraň ještě. To je trošku těžší, ale není moc. Akorát kope ocasem. Tak je to. Jsem tam měl dát třeba sovu nebo něco, že jo? Takže vydrž. To je v pohodě. Prostě. Tohle ne. Tohle dáš. To je v pohodě. Když to nefunguje, proč to mi zaplí? Ale dáš to, tenhle je jednoduchý. Chci trošku potrénovat. No tak dobrá, tak zatím. A nebo se ještě chvíli dívej, jo, vidíš.
No to moc krát díky. Já ho sundám tak asi do 10 minut tady toho. Palicej. No to chvíli trvá, no. Mají docela vytížený servery, protože to her strašně hrajou lidi. A tady stáhnu tu hudbu, minule s tím byl problém. Basy, dialogy, tak dělej. No konečně. Tenhle dělá tornádo, převrací se a dává štít jako dikobraz. Pak co ještě dalšího, občas se překolí a tak dále, to uvidíš. Ještě vlastně proč ti to třeba nešlo, já ti ukážu kombaty, jo. Muflist, když seš na tom, a když seš na ovladači, tak tohle máš 3x křížek, pak 4x křížek, tady tím tohle je mezi pauza, pak máš vlastně Ičko, Y, jednoduchý. Pak máš staminu, ne staminu, ale ulti, no nebo něco, tak nějak to je, abych si to nesplet. Všecko uvidíš. Tady si pozbírám houby. Bude buď na tyhle první plošině, nebo na ty druhé plošině. Ale je zalezlej v zemi, takže... A nebo pak může být tamhle vzadu. Což nebude. No tak to hrát, já to taky nehraju samotný. Sám, hele, tady je. No tak. Trochu. Tornádo. Hej, nedělej. Pojď, počkej. Mám do double bonus. Kdyby mě to neskazil. Jo, do štítu dobrý je mlátit, když je na zemi taky. No tak, to taky dobrý. Pouští taky trny, když takhle dupne. Pěkně dostal teďka, ne? Počkej, potřebujete materiál.
No tak co děláš? Jdi do boku. Jasný. Tak pojď. Já se můžu updatenout ocas. Tady u tohohle ocas neupadává, on to má fragmenty. A na hlavě taky. A nebo ty trny, že jo, taky na nohách. Čo, a teďka to nefunguje? Teda orb. Se mi nepovedlo, dá se při tomhle taky sundat. Tak já bych se mohl napít, že jednou. No tak, ochu. Ty chceš si hrát? OK. No. Počkej. Hej. Ne. No tak pojď. Když se otočí a něco udělá. Bych potřeboval jeho štít. Takhle by to mělo být. Největší známka je S++. Tak a trvalo mi to 7 minut. To jde, ne. Spolu bychom ho dali tak za 3,5. No. Ale vole up na zbraní. Takže. Hit. 50krát. Stanger's Corner. 50, v 50 minutách mi chybí 9krát. Deal damage. Behom Slayer, behom Hamram. Válečný pickaxe. To 2krát, jo, takže krumpáčem. Takhle se farmí. No, těch questů tady mraky. No, by tady mobil, takže budu končit vzduch, jo, díky moc, že jste byl. Tak, mastery. Takže mám 10. Jo. Co jsem to říkal, kosy, že jo? Válečný kosy. Brothers. Inferno. Destiny. Charit. Nazi. Pongar. Tyhle snad ani nemám ještě. Bouře. Dobrá, já si skočím k zbrojíři vypnout.
Jasně, zatím a zahrajeme, aby se. Už na to zbyde více času. Wills can always find time for you. Tak se podívám, jestli tady můžu něco vylepšit, nebo ve zbroji. Ne. Valimár, to mám? Nemám. A, sekira. Dobře. Borman blades mean quality. Always sunny in Ramsgate, huh? Tady nic. Catch you Dobrá. next time. Takže další. Potřeba tady tu patrolu dodělat. Musím dát s lidma. Ne. Tak, paráda. Ale energie silka. Kopí je taky dobrý, zbraně jsou dobrý. Stejně nic pořádného nemám. Jo. Tak jo. Tady u toho to nejde. Opakující se damage na části. Proč ne? Teleportace. It is good to see you. To není moc dobrý. Víš, co to má za pyžamo? Teďka to bude těžší, no. Čárok. Brand. Má ocas. Taky. Kralík koule.
teď chci taky. Jo, to tam hoď, ne? Dobrý, už nemám ocet. Ty kráso, koule. Bylo rychlý, na to, že to je 8. Tečko. Plus. I navýšení by to chtělo. Co je s tou patrolou? Já potřebuji tu umbrelu, ale to je docela hnusné. Prost. Ja? No, tak kde pak seš? Tady nejsi? Jak to? Není. Dobrá. Welcome, Slayer. Jedna chybí, jak bože. Watchers always watch. Já nedal vyhledat. Hodnej. Please, show respect. Já mám respekt. Konečně. Tak barel. Něco dalšího. Taký upgrade, ne? Return alive. We have much to accomplish. OK, co po mně dalšího chcete? Brain Knight. Dokončit celé noční ptactvo. Vem si 350 kus zbraň. Kolekce Symphonic Scale. 3krát, to nemám. Symphonic elektrický. Player Dash, neutrální zbraní. No, a vykraftit umbrelu, to nemám. Když tady dopálíš, to nikdo není.
Tak to bude složitý. Tohle je pěkný zmetek. Pojď. To zase pojde po mně. Ne. Jdeš na stranu. Co? Dobře. Chceš? Ty tvůj ocásek. Oh. Step by step with music deck. To není dobrý. No tak. Tohle. Hajzlí. Mají na chodbě. Au. Vedej. Pojď, pojď, pojď. Oh. To více celý. Hej. Ne. No tak.
Běž, mi nebude, já to chychám. To je špatně. Dobrý. Chci ji dostat do čenichu, jo? Wow. Co to bylo až dole? By nemusel mít odsosek, no. No. Pryč. Jo, to jsem přesně čekal. A je fuč. Takže bude někde nahoře nebo dole. Tak tam chceš vyběhnout, kámo, tam to nejde. Konec mapy. Jirko zdůř. Jo, půjdu potom. Chvilku. Já u toho nebudu mluvit. Dobře, tak se zeptej. Za půl hodiny.
A je asi vymalováno, dej ho týpku. Tak se to povedlo. Paráda. 16 minut, to připadalo jak věčnost. Takže uši, odsaz. Paráda. Já můžu splnit ten challenge. Craft umbrella weapons. Umbrella. Welcome, welcome. Time to put my weapons to good use. Doufám, že tohle je umbrella, jo. Stalker. Police. Sekira. Stalker Mercury. Nejde tohle. Speed 5%. Do this little thing for wheels. Je asi jedno jaká. Speed promluv si a znamená to. Snad bude stačit ten meč, no. Takže 30% helpu a 5% o 5% rychlejší speed. I did not expect you back so soon. Weapons are only as good as the slayer who wields them. My favorite slayer. Don't tell the others.
$380. Mastery object complete. Ještě něco? Ahoj, nazdar. Bagetko. Zarek. The storms are not what they may seem. To nemám. Jsem teďka vyplácal. Keep your eyes on the sky. Tam to zmizlo? Nebo kdo v terce? Dole? Čau, Katarín. Tak jo, měl jsem zabít někoho, že jo? O 500. You've got this. Return warning, upgradeovat 380. A tam není vidět. Další. Vzít si armor, který má rezistenci 380. To není zase tak zlé. No two hunts are ever alike. That's why the Slayer who trained me made sure I tried. Kolik mám materiálu? Vyčičník tady. This will be worth your time, Slayer. Well, hello there. Nazdar. I think you'll rise to this challenge. Watchers always watch. Elektrická lampa. There is something you can do for me. That's all for now, I think. Hangar. Elektrická. Maximum stamina. Na zmražení 960. Ledový. To nemám. May the clouds part before you. Jo. Talk to me. Touch me. Díváme, co mám za nový zbraně. Don't let the behemoths get you down. Keeping busy, are we? Goodbye. Si nic. And good fortune. Takže jo. Nějaký pořádný damage by to chtělo na to. Resistance nemám. Damage. Dvojku aspoň. Lantern, hold, ability, Slayer, útok, rychlejší útok. Mám brnění 320, jo. Wow. 95. Boty. Další je to co? Nechci. Teda? To jdu rozštípat. Aha. A kdyby si šel to GTA, já jenom zkusím jednoho, abych si naučil meč. Dej toho trojkovýho a končím. Tak tu zůstaňte a půjdu za chvíli. Zdar Petr. Dobré ráno.
Dobrou neděli. Ale to pojdem soukromně. Kdo nedal znořený drop-like, díky moc. A nezapomeňte sdílet taky. Víte si, za jak dlouho dám tu trojku? S mečem? Nevím. Uvidíme. Tudum. Jsem já. Vážení. V žádném případě. Ještě tady něco mám? To je ty ženský, ne? Počkej, to budou zbraně. Vypadni. Pojď rychle. What is it? I will see you soon. What do you want? Ten materiál nemám. Stay on target, Slayer. Co je to za hru? Máš to v popisu, jinak ti to řeknu, je to Dauntless, je to zdarma. Ale jsou tady mikrotransakce, jako máš u Fortniteu a podporuje to Epic, takže můžeš tady mít i support creator. Tak. Stačí jako odpověď? Já si myslím, že jo. A už tady zvěř. Zvěř loví tebe a zabíjí. Kránceně. Má to i svůj příběh. Takže... Je zase schovaný. Ten bude někde zavrtaný. Až mi to začne ubírat staminu, což je ten žlutý proužek, který není, tak budu vědět, že jsem poblíž. A tady je. Jo. Nevím, jak to bude s mečem, z policie je to jednoduchý docela. A nevím, jestli ho dá, ne? Uhní, ženská. A teďka půjdeš do boku. Tornádo. Nehejbej se, nekaž mi útoky. Nejlépe, když mu zničíte štít, jo. Půjde na bok. Ne, jsem to říkal. No.
No, zlobíš. Škoda, nevyšlo to. Akorát. Já se jdu napít. Budeš zlobit, jo. Tak, mám 50 000, neberte. Hochu. Uhni. Shard. Shard teda. Nevidím. No. Pojď. Si nehlídám ty, když je tady v afektu jako. No. A dost, já jdu zepředu. Ne. Ne, dupej. A už se zahrabáváš, udíkáš, jo? Hodnej kluk. Moc zadnej. Takže tím pádem bude asi nahoře. Jo, někde tady. Jo, je za kopcem. Co děláš? Tam se schoval. Jej, nedrkej do mě. Ne.
Takže vážení a milí, já se s váma vítám, loučím u tohohle streamu a děkuji, že jste tady byli, pokoukli na záznam, dali zdvořený palec nahoru, zanechali komentář, napsali jste. Zase příště zdvoř.